start. 100 levá minus přes horizont. Přes horizont 50, pravá 3 plus přes horizont, bude odpočívadlo. Pravá 3 minus, brzda, brzda, levá 4. A levá 4 je doprava 2. Tady je to Hončo. Pravá 2, 50, pravá 5, dolevá 4. Hezky Marek, hezky Marek. Pravá 3 plus 100. Pravá 3 plus přes horizont. Dolevá 2. Dolevá 2, brzda, brzda, retarder. A jedem. 50, horizont levá 2, 100. Horizont 80. Dál. Pravá 3 plus 50, brzda, brzda, sud, je to dole až. Tam, jak jsou ty modrý značky, dobrý. Tady bude sud. A jedeme. Pravá 3. Jo, hovno, to byl ten. Pravá 3, 50. Horizont 80, brzda, brzda, retarder. Tady to tak. Marku, krásně to děláš. To je Ončo, to je Ončo. 100 přes můstek, levá 3 minus 100. To je ono, kurva, ty vole. Pravá 1, 100. Dál, pravá 3 plus 150. Jo, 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 jo. Dál. Levá 3 plus dlouhá. Dobrý. 3 plus dlouhá, dolevá 2. Do brzda pravá 4 dlouhá, kat. To bylo pozdě. OK. Levá 3 minus, kat. Zvládnul jsi to jako bůh. 50, levá 3 plus kat. 100 klikatejch. Horizont full. Retarder. OK. Sto horizont full cíl. No jsme nechali hodně, viď? Ja, no. Já jsem tě... píča, vole. A ty nejsi píča, já jsem píča. Ne, ne, já jsem to věděl, jak to tam je. Dost. Byla škoda, to byla jízda jako bejk, Marku. No, vyšlo to dost, no, tady byly hodinky. 5 vteřin. Jsme tam nechali? Takovej. To víc, kamaráde. Dobrej. 3, 11, 3, 13. Doběj! Kamera.